Doufám, že mě za tohle nezavřou. A proč? Protože jdu běhat na Slovensku. A vy pojďte se mnou. Jestli mám vyjít tam, nebo tam. OK, tak na takovou sradu. Tak jo, jak jsem začínal. Tak zkusíme, co bude tam. Ajajaj, jakou bránu. Zajímavé si, co chci bránu už nebo ne. Jako tak, že jo? Takže tu nejsme dveří. Ty vole, teď jede vlak. Ale super, no, teď jede vlak, když tady jsem. To už boys, nevím. Ale už je zde Janka. A město je tam. Takže abych se za chvíli neotočil. Takže buďte tam, nebo jsem. Shit, zkusím tam. To je hlavná cesta. OK, tak teďka pohlední asi ne. Jen přijeli auta. Máme kopec. Se mě nechce. A je machlávo. To jsem já. Hej. A nebo to ještě zkusím sem. Jestli to někam vede. Ale nevypadá, že by to někam vedlo. OK, teď se osad odsaď. To máme po silnici, vole, a tu je pepec. Jo, je tady semafor. Ten prochod se přece neplatí. Tady jsem běžel kolem nějakého supermarketu, ale a Can be asked, přečíst si ho jméno. Já jsem komediální genius. Chtěl jsem na ten rád. A za chvíli otevírají termály. Prostě mám rukavičky. Takže já 8 a jdu na to. Jen 8, to už je. Jsem vzal rukavice. Nebylo stále vole na hlavě? Jo. Já jsem se asi koukal, říkal, kurňa, je to, není to. Takže svítily boty z dálky, já jsem nevěděl, jaký má.